Next Gen přišel, nic moc nového nepředvedl a teď čekáme na pořádné hry. No a než se jich dočkáme, jsou tu zase jednou GPTV News s rychlým souhrnem herních novinek pro všechny geeky. Dneska se podíváme, jak se na nájezdech daří Vikingům z Ubisoftu, co nového se chystá ve Star Wars Squadrons a Minecraftu. A proč byste si měli dávat pozor na Koi Capri? Pohodlně se usaďte, jdeme na to! Jo a ještě než začneme, máme pro vás naši pravidelnou otázku. Squirtle, Charmander anebo Bulbasaur? Podělte se s námi o svůj first pick v komentářích pod videem. I Pokémon Go se daří dobře i přesto, že lovu kapesních příšerek v parcích a dalších veřejných prostorech letos situace moc nepřeje. Niantic totiž chytře upřednostil práce na novinkách usnadňujících právě hraní z domova. Na konec roku si pro nás ovšem přichystal pořádnou bombu v podobě první skutečné herní expanze. Ta ponese název Go Beyond, bude rozdělená na 3měsíční sezóny a mimo nových Pokémonů přinese i navýšení maximální úrovně ze 40 na 50. Nováčci se přitom nemusí bát. Úvodní level cap půjde prý nově získat daleko snadněji, takže nabijte powerbanky a vytáhněte svou oblíbenou šiltovku. Pokéstopy se sami neprotočí. Konečně známe datum vydání parádně vypadající akce Deadloop. Že vám to nic neříká? Časová smyčka, dva zabijáci nahánějící se navzájem, nekonečná party. Znáte? Už se chystáte? Tenhle duchovní nástupce Dishonored dorazí na PlayStation 5 a počítače už 21. května. Čeká nás jedna z nejoriginálnějších her příštího roku? No, my v to rozhodně doufáme. Nejnovější expanze pro stále ještě krále všech MMO World of Warcraft s podtitulem Shadowlands startuje už tohle pondělí. A to se samozřejmě neobejde bez pořádného launch traileru. Ten samozřejmě jako vždycky vypadá parádně, i když nebýt na konci to logo, asi by nás ani nenapadlo, že jde o WoWko. No a co vy? Už jste se rozhodli, ke kterému Covenantu se přidáte? Podělte se o to s námi v komentářích. Tak ještě jednou, chceme nové Star Wars hry. Chceme je fakt hodně, ale chceme kvalitní Star Wars hry. Po nikým nechtěném DLC pro čtvrté The Sims tu máme další příklad toho, jak moc zoufalý musí u Disneyho být. Hvězdné války totiž nově dorazily taky do Minecraftu a my házíme do redakční skartovačky dalšího plyšáka Mickey Mouse. Ale tentokrát je tam Baby Yoda, takže aspoň něco. Ten už je ostatně i ve Star Wars Squadrons a za chvilku nebude sám. Chystá se totiž první velký update a když říkáme velký, tak myslíme opravdu velký. Dočkáme se komunitou tolik žádaných custom matchů, nové mapy Four Star Heaven a dodatečných komponentů a hlavně dvou dalších strojů. Nová republika doplní své hangáry o těžké bombardéry B-Wing a to včetně jeho unikátního gyroskopického kokpitu. Prý se máme na co těšit, obzvlášť ve VR režimu. Imperium pak dostane smrtící a štíty vybavené TIE Defendery. O budoucnost téhle hry se tak opravdu zatím bát nemusíme. Populární survival hra Grounded se dočkala nového updateu s všeříkajícím názvem The Koi Pond. Ano, bude se plavat, potápět a dojde i na setkání s králem jezírka. V tomhle zbrusunovém biomu na vás čekají například 4 nové potvory, včetně bose, 2 budovy pro stavbu na vodě, 8 receptů, 3 mutace nebo nový quest. Na early access slušná porce zábavy už se nemůžeme dočkat a žravý jde v plné palbě. Ubisoft představil Season Pass pro svůj chystaný klon Breath of the Wild jménem Immortals Phoenix Rising. Ten nás nejprve v dobrodružství A New God zavede na Olymp, kde Fénix čekají zkoušky navržené samotnými bohy. Klasika, bereme, nekomentujeme. Pak se ovšem v Myths of the Eastern Realm vydáme do Číny s úplně novou postavou jménem Ku. Do třetice všeho snad dobrého dorazí The Lost Gods, kde budeme na tajném ostrově hledat ztracené bohy s novou hrdinkou Ash. Nového obsahu se pak dočkají i ostatní hráči, ať už půjde o nové kosmetické předměty či speciální výzvy. Nevypadá to zle. Uvidíme, jak se hra 3. prosince, kdy vychází na všechny hlavní platformy, vytáhne. Nejnovější díl série Assassin's Creed se během prvního týdne prodával lépe než jakákoliv jiná hra z téhle série a možná i housky na krámě. Jo, a tak jde o nejprodávanější PC hru od Ubisoftu všech dob. Jen taková drobnost. To víte, když vyšlete rabovat vikingy, nějak se to zkrátka projevit musí. Hráči zároveň podle zveřejněných statistik nacestovali přes 4 miliony kilometrů, vyhráli přes 3,5 milionu hodů kostkou a skoro 2 miliony pijáckých her. Slušná čísla, opravdu slušná. Na kolik stroních přispěli vy? Aha.